Dobrý den. Dobrý den. Dneska vás vítáme u velmi speciálního dílu. Vy víte, že Geoguessr rádi nehrajeme, ale... Byl to Lukášův nápad. Super, díky za vysvětlení. Dušan si pustil mapu Diver's World a mě to velmi zaujalo. Je to prej nejtěžší na Geoguessru, o to je to větší zábava, takže když tam uděláme hrozně malý skore, tak to podle mě je úplně v pohodě. Když dáme třeba 4000 bodů. Za 5 kol. A já vezmu vás to na opravdu netradiční místa, bude to velmi jako bohatý výběr. Když to hrál Dušan, jehož kanál, kde pak jsme nalezli to v popisku videa, tak se dostal třeba do Grónska, kam jsme se normálně asi nějak nedostali. Takže pojďme to zkusit. Pustíme si to zatím zadarmo. Dáme si to stejně jako na 5 minut, ať to není super dlouhý. A můžeme snad pohybovat se. Snad trefíme aspoň kontinent. To, no, naším cílem je dát si 5000 bodů za celý kola. Asi jo. Takový cíl se plní dobře, ne? Pojďme na to. To jsou ty kontinenty. Myslím, že kontinent... Taky rozsypaný čaj. Easter region, Dahaid, Maliha, Bataje. Hele, jak nepodíváme se rovnou teda, tohle by mohla být Saudská Arábie? Tam asi nebude, takže je Jordán. Madam. Dhajt. To se dá zvětšit ještě. Když se takhle někam nepohneme, asi nebude úplně nejlepší. Irbit. Tak to tam zatím jenom někam... To jí to ale nebude, podle mě. Já to strčím sem. Poušť. Já myslím, že nic jiného. Hele, tamhle ještě nějaká cedule. Jo, jo. Já myslím, že to bude ta samá teda. Tam bude ten kruháč. Jo, jo, jo. Takový kruháč uprostřed pouště. Jo. No, to je zase to samý. Já nevím, kde je Maliha. Eastern region. Co je tamhle to? Dubaj, aha, Spojené arabské emiráty, to nás taky mohlo napadnout, že když jsou tady dálnice. Počkej, tak počkej. Al Mirfa, Araba, Asad, Tarak. Tam není ani jedno. Do Dubaje je to tudy. No, tady je Dubaj. Po 88. 88, super. To tady není. To není, no. Tady je nahoře. Já, 88. Dahit, Dahit tam byl? Tady to máš. Al-Mulal? Tak si tě podívej na tu druhou. Tudy je Dahit. Dahit, no. Je ale tudy. Po E kolik? E. Taky 88. Jo. Tak se na to... Takže Al-Dahit je tady. A Dubaj je tady na druhou stranu, jo? Ne, tady rovně. Já se jen takhle podívám, kde je to Dubaj, takhle. Nebudeme tady? Ne, to je město. Kruháč, to je těžké. To je těžko říct. To taky nevypadá, ale mohlo by to být tohle. No, jako mohlo, možná když se trefíme třeba na pár set kilometrů, tak... Interše 9 by to měl být exit, pokud to dobře chápu. No, kde to tady je napsaný? Ještě se můžeš věci podívat nahoru, no. A my jsme vlastně, na ten most. My začínáme na kruháči, my si musíme trefit místo, kde jsme začali. A tady je další kruháč, tak by to mohlo být ono. To ono. A... Takže my jsme... Po případě jsme ne, byli tady. Ne, teď my jsme byli prostě někde tady, to nech, teď my jsme kousek. Desert. Pojďme se podívat, kde jsme začínali. No, tady, tamhle vidíš ty cedule. No jo, ale... To znamená, že ta silnice dál pokračuje a tady podle toho to nikomu nepokračuje. Já nevím, ale já tak někde tady v tom regionu jsme, aspoň silnici jsme trefili. Jo, jo. Možná. Já se ještě podívám. Ona bude úplně na druhé straně. Kde je ten Dahi? Jo, tady, tak my nemáme moc na výběr. Tohle by to taky klidně... Hej, já bych to nechala tady. Jako, co tam chceš hledat? Chceš to risknout? Jo. Tak já to dám sem. No, netrefili jsme se. Ale 12 kilometrů, to je dobrý. Už mám. To je dobrý. Už jsme skoro... Už jsme skoro dali svůj cíl. Pojďme hrát další kolo.
Les. Tady nějaký banány. Ty jo. To ale nevím ani jestli... Je tady, jedeme... Podívej se na na čem jedem. Jako na auto? To není vidět. Ale tady je nějaká cedulka. La Colorada, La Colorada, Venta. Torretes. To jsou krávy, to je Argentina, ne? Tak to strčíme na tím do Argentiny. Já se někam podívat. No, moc tady toho není teda. Je tu pěkný les, no. To no. A hory. Tady asi... Nebo Peru, možná. 4900 bodů nebude. To ne, no. Ale možná bychom mohli trefit kontinent. A tam byl ale nějaký černý pán. Nebyl. Kuba. Orinokia. Kolumbia, hele. Kolumbia. Tak. Je to nějaký město? Municipio. Je to město? Cože? Populace 5174 obyvatel. Takže Kubaral. Ale Kubaral vypadá na hodně malý město. Jo, 5000, no. To takhle asi... Proč tam mají tu teplotu? Já jsem takhle kouknu, jestli náhodou nenarazím. To ne, to ne, to vůbec nejde. Nemá smysl, co? Co tam ještě píšou? Teplota. Orinokia. Proč je teplota? Pokud to není reklama... Na tu kolu. Na tu kolu. Tam byla ještě nějaká cedule nahoře. Tady. A tam. To je asi ta kola. Šířka 320, to pojedeme asi po něčem musí. Aha, po mostě, hustý. Není tam jméno. Altura Maxima. To zní jak nějaký římský císař. Tady byl ještě nějaký plagát, ale ten už... Kubaral, no. No, tam oni ho zavírají, ten most, ale... Dobře, to je asi beznadějné takhle. No, tam nám stojí ten kamion, no, u té velké cedule. Tam taky mohlo něco být. Tady. No, to je dost malý teda. To neděláš, neladas, pardon, mimino, jo, minimo, menzual. Tohle, unilios. To je reklama na silnici. Jo, ale jsou tady mapa. No, to dík. Medellinder. Hele, Medellin je tady. Někam tady hodíme. Vidíš, tady jsem ho někde viděla, tady. Jo, jo, jo. Pueblo Sanco je u Medellínu. To asi není. Bůh ví, co jsme tam zase našli. Jo, jo, jedem přes most, já se ani chci podívat. To může být tato řeka, že jo? Ta velká, jak jsi na ní koukal. Tadle. Singapur. Jdeme se podívat na most, já se, dokud nám nedojde čas, máme ještě minutu. To nevypadá velkou řeku. To ne, no. Jestli to je beton nebo dřevo? To je beton. Dobře, beru zpátky. To bude tato řeka. Hmm. To je obrovská řeka. To teda, tak já to tam někam hodím. Tak ještě můžeme prolítnout. Ty si pamatuješ Arago? Hele, to je řeka Magdalena. To asi nemá cenu. Ono to město totiž nebude na té řece, že jo? Asi. To je jasný. Každopádně pěkný výhled, jo. To je hustý. To je obrovský. Skoro jako může. Byli jste už někdy na mži? Zamějte podívat, takhle to tam vypadá. Skoro, no. Při povodních. Ale už bude konec. Když praskne přehrada. No, tak si to necháme. Tak schválně. Jo,
jiná řeka, no jiná řeka. Ale 4300, 250 kilometrů. No bylo to blíž k tomu Medellínu. Nebylo. Aha. A kde je to město? Aria. Jo, to je tady to město, Cubaral. To je řeka, ne? No, to je asi řeka. Ne, není. Řeka je i Rio. Jo, tak je to město. Ari něco. Jo, další. Dobře, no. No, výborně. Vypadá jako v Čechách. Není. To není v Čechách, ale je to možná v Evropě. Tamhle vidím baráky, tak... Na druhé straně taky. Tak si vyberte. Počkej, cedulka. Lebois Sakra. Robert. Není to Francie? Může být, uvidíme. Slepá ulice, žádná značka, jedeme rovně. Přijedeme někomu na dvůr. Výborně. To nám asi moc nepomůže, to je nějaká samota. Nám to tak nějak nepomůže celkově. Tak já to zatím hodím trefně, pokusně do Francie. Jej, to je daleko. To je pěkná cesta. To dělá internet určitě. No, jako stromy dobrý, no. Krásný stromy. Jedeme někam do háje. Dům sem, dům tam. Tady na Francii mi to přijde málo opravené. To nemusí, ve Francii taky nežijou jenom bohatý lidi. Na málo kamene. A co by si myslel, že to je? Nevím, tyjo, to bude nějaká úplně překvapivá země. Tak jako Francie je jenom nápad, ale tohle... Na začátku, nebo Španělsko? Můžeme Španělsko, mi přijde jako, že je tady větší bordel. Ve Španělsku roste obilí. Tak ono Španělsko je velký. To myslím, že pěstují jenom zeleninu ve sklenicích. Takový ty, jak se tomu říká, když posuzuješ někoho jenom... Jo, vidíš. Knihu podle obalu. Jakože předsudky. To je ono to slovo. Tady jaký cedulka. S popelnicema. Bude zadělaná. Co to je? Nic. Není popelnice uprostřed ničeho. To vůbec jako... No to do ti nepřipadá francouzsky? Ani ne. Tady no je něco už... Jako podle jména, že bychom to typli? Nejde přečíst. Co to? Bedna. Le Montier, to je Francie. No, je to Francie, no. Mortier. To těžko tady určovat. To nebudeme ani hledat, tyjo. Skoro vypadá na větší silnici. Ještě dalších 10 kilometrů od nějaký cedule. Tam byli hadi. Hadí na silnici. To znamená, že ještě pojedeme dlouho. Za minutu a půl už naše trápení skončí. Maraj. To nehledej. Kolik má tak obyvatel? 3? Já myslím, že by mohla být tady. Tam je moc lesa. Nancy. Obrigy. Prostě to někam píší. Už to ve Francii je, já myslím. Větší domy. To je jenom ulička nějaká. Route des Bermites. To je asi mlín. Asi. Co je? Výborně. Určitě nebudeme ani v Evropě. To ne, no. Není tady evropská čárka, že jo? Je nevím, tam, je možná, jo. Hele, to je Břednice na střeše, to by mohlo být Francie.
Tak 20 vteřin. Naše trápení bude ukončeno. No, je tam obrovská čárka. Stop, 150 metrů. Hezký. No, dobře, to tohle. Město, no. Château Renault. Hustý. Château Renault, to asi... To už asi nenajdeme za 4 vteřiny. No way. Tak kolik? Počkáme si. Co jsme měli jet rychleji. Snad aspoň zemi. Kilometrů. 65 kilometrů, to je lepší než kde jsme byli předtím. Zvedni to trochu, aby jsme viděli, kde jsme. No. Docela dobrý. A to, že jsme vůbec netušili, kde jsme. Tak. Ano, přesně tak. Tak. No, tohle ale vypadá taky podobně. To... Quality oak. To ne, hele, to bude někde... Anglicky. Overy Farm. Po jaký straně se to jezdí, ty, ale ten dům je takovej... To je pěkný. Británie, to Irsko. Je no. Co je to tady? To je sloupek. To je zadělaná. To je ten oak. Tak ještě jedem, ne? Kam? Jedou vlevo. Já nevím, jestli v Irsku se jezdí vlevo. Já myslím, že taky jo. Páně, to hodíme někam sem. No počkej, jak to přibliž, ne? Můžeš být v moři. To nevadí, pokud je to Irsko nebo Británie, tak je to jedno. To vypadá jižněji. No nic, jedem ještě. Hele, cedule nějak. Jsi nepřejel. Nějaký centrum. Recycling center. Oh. A kodomky pěkný tu mají, no. Tohle nikdy už tady nedosáhnem. To je nějaká jsme Oliverova farma. Zničili, no. Oliverova road. Hele. To jsou jaký místní. Hele, Glastonbury. Glastonbury 9. Hezky. No, kde je Glastonbury? To je dole, ne? Ježiš, kde je Glastonbury? Tam je ten festival slavný. Můžu? To je někde u Londýna, ne? No to nevypadá. Nebo taky není. Nebo ještě Maria. Menší. No, Glastonbury, tyjo. Tyjo, tak to my jsme fakt jako marný, když nevíme, kde je Glastonbury. Podívejme se ještě, co je tam za další. Canterbury. Ne, to není, to je Glastonbury. A viděl jsi na mapě. Tady je town. Můžeme to zkusit ještě projet takhle. Tak to letím do někam sem. Do Glastonbury jsem chtěla jít na festiák. Se nám určitě jaka smějou, už že nevíme, kde je Glastonbury. Tak si chceš ještě projet? Jo. Jsme na cestě. Tu rovina. No. Tak ale jsme v Británii. No, tak to snad nějak dáme. Kanál. Takový vypadá jak v Nizozemsku. No. Glastonbury. Bude nějaká díra. Ale tak dobrý, jako Glastonbury nám něco říká, já jsem spokojená, že jste takhle no, velký země, aspoň nějaký jméno. Nevíme sice, kde je. Ale můžeme dělat, že jsme ho uslyšeli, ale to jsou velký kanály. To nemůžeš najít, prosím tě. No to mi připadá to jako Google. Dost... dobře, máš pravdu. Kanály jsou tady takhle v té těžební oblasti.
OK, to se nedá použít ten Google. No, když tam lítáš takhle, tak ne. No, není vidět žádná řeka, že jo? Canterbury. Ty podívej ještě ke Canterbury. Někde tady. Leeds. Ale ne, to je Glace. Glacenberry. Tak 10 vteřin. My si budeme vědět. 4. To je ono 49 kilometrů. Tak kde to je teda? Zvedni to. Tady to bylo. Tak to není blízko k Londýnu teda. Ty jo, a kde to je napsaný? Kde je to Glastonbury? Jsme se tam měli vlčí mlhu. Glastonbury, tady. To je takhle malý. Dobře, že by bylo poznat, jak velký... Jo, tady jsou všude ty kanály, hustý. Hustý. Zajímavý. Jak se to tam jmenuje? Jmenuje se to Sharpham. Hmm. To je pěkný. Čemu to asi sloužilo? K moři? Tak, jedeme teda na poslední kolo. Spojený státy? To ne. Giveaway. Tamhle je nějaká ta cedule. Vidím. Harlem. Harden Shopping Center. To je takový, jede se tu vlevo. Takže Nový Zéland. Zéland nebo Austrálie. Vzhledem k tomu, jak to vypadá, tak spíš Nový Zéland. Ale tam byly nějaký cedulky. To ale nepomůže. Zkus dát ten Zéland. Jenom to tam zapíchni. To je taky těžký, oni mají dva ostrovy. Kostel. Jsme v Čechách zvyklí na opráskanější kostely. Ne, to je dům. To je dům se zastávkou. Bakery nějaký. Bakery, no. Co tady nahoře na vlajce? Tu nic to nepoznáme. Tam byla huskovárna, tu nechcem. Tady jsou zastávky. Chceš se tam vrátit? Ne. Refugee Island. To psali? No, hustý. Adam. Murum burum. Murumba. Tyjo, nejsme kde. To si úplně nejsem jistá, jestli jsme tady a ne někde v Africe, tyjo. Zní to tak, no, ale nenecháme se zmást. Ale zase já nejsem si jistá, jestli vůbec Afrit... No já nevím. Taky nevím. To brzo zjistíme. Zase ten refugee camp. Dotoč se. Ne, to nic není. Driver. Tady zase refugee. Keep left. Harden. No asi jsme ve městě Harden. Harden. Tě budu mít někde jinde. Tak buďme tady, nebo jsme v Africe. To tohle mi africky vůbec nepřipadá. No asi ne, no. No zase jako jihoafrická. Harden. Ne, v africký se jezdí taky normálně. Ne, tam se jezdí vlevo. Mám tam kouknout? Tam není Harden? Jako hledat Harden, tyjo. To nebude asi nějaký velký město, co? No má městskou. Taková ta kupka a jehla. Asi to jako necháme tam, no, ale... Lichtenburg. No, no, tak... Hmm.
Ale jsou tu hrdý na svý město. To ano. Ten náklad je před náma furt. Protože mně přijde, že jako takovýhle stromy ani... Hele, co to je tady to? Ou. A U. Jakože Austrálie. No, to je pravda, no. Tak Harden bude asi v Austrálii. Ale jak máme 30 vteřin, no? Tady takhle více ale stromů. Ale co ten refugee? To mohlo být tady. Tam nejsou uprchlíci, ne? Jsou v Austrálii. Jsou všude, co? To je přes kontinent určitě, úplně to vidím. My nemáme čas to dohledat pořádně. Ne. 18 vteřin. Tak schválně. Takže, dej to trochu níž. Jako sem? Ještě níž, někde tady. Tak teď. Tak co? Je to aspoň Austrálie. No, Austrálie to je, ale... Fakt je, no. Je to 568 kilometrů. Vidíš, já jsem tě furt posouvala a nebylo to pořád dost. Hustý. Dobře, no. No, ale docela dobrý. Ještě dej view ten. Máme nový high score, jak jsi to říká. No, 22 700. To jde. A já myslím, že to není tak strašný. Že jsme úplně jako to nevzali třeba přes kontinent. Ale nedostali jsme úplně tak jako odlehlý místa, krom teda tady ne, no. Kolumbie. Tak to docela šlo. Dobře, no. Tak se mějte hezky, ono to stejně teďka něco udělalo, tak... Tak naschle. Naschle.